Čakovice u Týnce nad Sázavou jsou malá obec sevřená v údolí mezi loukami, poli a lesy. Přestože tudy prochází zelená turistická trasa, není snadné se do místních lesů dostat. Pro rodiny s malými dětmi a kočárky jsou možnosti vycházek velmi omezené. Rádi bychom proto obnovili zarostlou a neudržovanou cestu na Hrádečnici, propojující Čakovice s cestou na zbořený kostelec a dále. Současný stav cesty neumožňuje její využívání. Obyvatelé tak chodí z části po louce a osetém poli, kde ničí úrodu. Chtěli bychom tuto cestu a její okolí upravit tak, aby ji mohli využívat nejen místní obyvatelé, ale také turisté, kteří se vydávají po zelené trase. Za podporu našeho projektu a úsilí děkujeme.